obrana. Na tom bílém je vidět, viď? Jo. Eli, tady nahoře, ale koukej, Eli. No, furt tam, jsem. To nesežere, ne? Ne, to bude kousat jenom. Ale jdi si. No ale, pojďte zkusit. Je vidět. Hele, hele. Máme tady nějakou hračku. Já jsem jí chtěla dát flašku, ona se s ní nehraje, to moc velký. A tebe prej prdí už. Tady jsou nějaké. Teď má hračku. A máš hlavně na tu kabel zlato? Tady má. Jo, myšpulína, hele. Hele, pejsek. Dalmatín. Dej mu. Neví co? No, To si líp nosí, že jo? ukáž, tohle mi dej. A tady máš myšpulína. Ali. Já kde kouře. Aj, něco furt hejže do koně. Vytíráš si ručníkem, jo? Jo! Hej! Ale, no. Jdi to ven. To bude. Víte, vrápíte. Ne? Čekám. No, to by stačilo, ne? Mhm.